A my se podíváme na dva největší, na Tenerife a na Gran Canary. Takže zájezd, kdy jste na dvou ostrovech, na Tenerife a na Gran Canary. Máme tady mapku, kde se Kanárské ostrovy nacházejí. My jsme přesídlili tedy z Portugalska, kterému patří Madeira, Azorské ostrovy, na Kanárské ostrovy, které patří Španělsku. To je tady dole, tady ta skupinka Kanárských ostrovů. Tadyhle už máme Maroko. Mezi ostrovem Fuerteventura a Marokem nejkratší vzdálenost je 100 km do Maroka. Tady vidíme 63 km poplujem trajektem mezi ostrovem Gran Canaria a Tenerife. Z Tenerife na Gran Canaria plujem lodí. Takže začneme na ostrově Tenerife. Na Tenerife je jednoznačně nejvyšší atrakcí vrchol Teide, nejvyšší hora Španělska, takže to budeme tady na vrcholu Teide. Potom se tady je taková velikánská kaldeira, Caldeira das Canadas, ve výšce zhruba 2200 metrů, vrchol Teide 3700 metrů. Uděláme si tady zajímavý výlet do nejvyše položené vesnice ve Španělsku Villaflor. Na západě je pohoří Teno, kde půjdeme soutěskou Maska, a na severovýchodě pohoří Anaga, kde budeme mít také jeden výlet. Takže můžeme se na to hned vrhnout. Tady máme plastickou mapu právě ostrova Tenerife. Tady zase z druhé strany vidíte ten nejvyšší bod, to je právě vrchol Teide. Teide, nejvyšší hora Španělska, 3718 metrů vysoký vrchol. Dá se ta cesta částečně zjednodušit lanovkou. Takže autobusem se dostaneme do výšky 2355 metrů, tam je dolní stanice lanovky. A 1200 výškových metrů nahoru vás vyveze lanovka. Pak máte možnost buď se spokojit s těmi vyhlídkami z 3555 metrů výšky, prohlížet si tedy okolí. Od lanovky se dá jít jak na západ, tak na východ, zhruba tak 20 minut na takové dvě zajímavé vyhlídky a vrátit se zpátky k lanovce. A nebo tedy, kdo má zájem o výstup na vrchol, tak je to ještě 150 výškových metrů nahoru, ale tady je potřeba si zařídit povolení na ten výstup. To povolení se musí zařizovat poměrně velmi dlouhou dobu dopředu, protože každý den se tam nahoru pouští pouze 200 lidí a ještě se to pouští ve dvouhodinových intervalech, takže každé dvě hodiny se tam dostane pouze 50 lidí. Je to z důvodu ochrany samozřejmě toho vrcholu. Takže kdo se zúčastní tohoto zájezdu, je právě potřebí poměrně dlouho dopředu se i přihlásit, protože musíme dlouho dopředu zajistit povolení výstupu na vrchol Teide, aby jste se